se. Dýchej. Něco tě zavedlo až sem. Tvůj život, tvoje pocity, tvoje minulost. Ale čas běží. Rozhlédni se. Není tento svět úžasný? A my ho ničíme. Učíme se zbytečnosti, které nám nepomůžou. Namísto toho, co je důležité. A může mít dopad na naši budoucnost. Během tohoto videa můžeš být kdekoliv a dělat cokoliv. Užívat si ty nejlepší chvíle svého života. Trávit čas s rodinou. Pokusit se o nemožné. Posouvat své hranice. Ale my se díváme do našich displejů. Co ostatní dělají? Nahráváme zbytečnosti. A hrajeme si na bohy. Je to náš dětský sen? Podívej se kolem sebe, na naše koníčky. Naše tváře, naši minulost. Jak dlouho tady ještě budou tvoji blížcí? Kolik času jim zbývá? A kolik tobě? Jsme rasisti bez důvodu. A učíme naše děti totéž. Tato planeta nám nepatří. Všichni jednou zemřeme. Tak ať už o něčem sníš, anebo to jen říkáš. Uchop svou šanci. Změň svůj život. Dělej ho lepším. A už nikdy nebudeš stejný. Víte, svět je jako úžasný film. Ale neměli bysme jim jen tak proplout. Důležité je hledat si práci, kterou byste vzali, i kdybyste ji nepotřebovali. A pak je život báječný. Pak ráno vyskočíte z postele, protože se těšíte na nový den. Toto je to, co po nás zbyde. Běžte.